Já jsem se lektorkou vůbec stát nechtěla, já jsem přirozeně introvert, ale já jsem se naučila nějakým způsobem komunikovat a vést ty lekce. Osobně jezdím každé léto vlastně do Indie za svým učitelem, který je v jeho indickém Mysuru a strávím tam s ním 2 týdny, 3 týdny, měsíc podle toho, jak můžu. Každý podle své povahy, podle své podstaty, podle své fyzické konstituce si vybere jogu, která mu vyhovuje. Někdo může opravdu chtít jenom jakoby jogu, která je jemné fyzioterapeutické cvičení. Někdy to může být yoga, která vlastně ani není na podložce cvičení, ale je to yoga třeba zvuku, zpívání manter. Asi je moc důležitý, co člověk od toho očekává. Myslím, že opravdu je důležitý, abyste člověk našel, abyste cítil dobře, aby dokázal se odprostit od toho, co je kolem a našel sám sebe.